sweet chilly life song. Když ti svět pošle dolů. Tady máme profi řidiče. Momentálně zastavujeme, tady to se chce na záchod. Jste byč, tak zastavujeme. Takový ten klasický učuránek. Ano, ano. Mně se chce taky, takže... Tak dej hlavu nahoru a dělej, co tě baví, s lidma, co tě baví. Úspěšně jsme postavili stán. Sosom a sporťák umí stavět stany, jasný. Tak na zdraví. Alkoholik. To je jasné, ne? Aha. Přede mnou celý víkend, no. Vždycky problémy a starosti mají výšky. Teď přemýšlím jen na tím, kde se slíknem. Neprte se na video. Tou tě polívkou ne. Ne. Tou tě polívkou ne. To je moje polívka. Všechno bude fajn, bude fajn. S lidma, který znám, tohle je, to je moje, tohle je, to je tvoje. Máme křídla, kola a svobodu, tak co je tý? No jasná. Tohle je tvůj sweet chili life song. Když je svět, pošle dolů. Tohle je tvůj sweet chili life song. Lada jde chytat kachnu. Tak dej hlavu nahoru. Edeka. Nedoběhne. Počkej, já si to musím. Jsem si měl vzít ty boty do vody. Ty co tu děláš? Karate. Karate. Ne. Neprávědno. Dobrý záběr jako. A někdo něj zakýká, ha, fuj! My se líbí, že my natáčíme do vlogu a my ho to my jste se prostě nepochopili. To je... abyste věděli, co se děje za kamerou. No. Lada na cestě za kachnou. Měla jít večeři. Večeře! Oni tě klovnou, tak je. Kiki se jde koupat. Jo, se jde. Tak, malém, ztráta papuče. Jdeš? Nebo, no, dobré. Tak jdem? Kdybych tam byla já, tak tě tam zhodím. Nebo ty? Oj, přiznání! Všichni to viděli! And I wonder why I tear myself down to be built back up again. Oh, I hope somehow I'll wake up young again. All that's left of myself, holes in my false confidence. Myslím, že máme dětskou minus, ale naštěstí ne, takže... Nejsem zvykla na to, pardon, tak... Jo, jo. Tak to je
Look at me all fucked up, both for someone I'll never meet. And I wonder why I tear myself down to be built back up again. Oh, I hope somehow I'll wake up young again. All that's left of myself, holes in my false confidence. And now I lay myself down and hope I wake up wonder why. To je poslední slova. Život je jízda, ne, počkej, já si. Ne, kaky. Ne, ne. Ne, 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 tak jak si vidět toho malého, jako, jestli mu to půjde. Nefunguje to. No sice dobrý, ale provedení za pět. Tohle to hodnotím 0 bodů z 10. 0 bodů z 10, kolik ty? Minus 2, ty kolik? Protože to byl můj, tak 2 a 2. To 0. 0 a ty kolik? Tak je můj nos. Tak je můj nos. Takže čus, vítám vás tady na YouTube, jsem moc rád, že můžu být tady, že jsme tady spolu. A tady nechci být. Byť Mišo. A prostě styl. Yes, yes. Já se jdu vychcát. Yes. Jdeme chcát. Kiki, teď ještě pověš něco ty, bo se to vyplo. Máme nové kamarády. Ano, a já to mám, tohleto obrovské bombastické světlo, že? Ale náhodou je dobrá. Jim si měl dát to světlo, oni ho budou potřebovat. Chcete světlo? Logisek. Takhle budeme všechny budit. Tam je čtvrtek? To je no, čtvrtá. To já těším je. Máme tady druhého kamaráda. To je hezká. Hard to believe that I need you. Hey, you beautiful like springtime. Let me know you in the meantime. Hopefully if things seem right, I'ma be needing your. A máme vlajku. Logisek. Ano. You made it to my heart, I'm the last and I'm so down why LA, come you leave my Sonama. You know my charm, you say it brings problems. Let me love you, put nothing above you. If we see your ex, I overly kiss and hug you. Make him jealous, now he's overzealous. Tryna act cool, I think he's overzealous. I don't mean no harm, I'm always there. Saints from State Farm, whatever you do, don't ban me from your heart. I pray to God he don't keep us apart, cause beautiful like springtime. Let me know you in the meantime. Hopefully if things seem right, I'ma be needing your ringside. I can be a lifesaver. Treat me like a jawbreaker. You got 31 flavors. Baby, you can get this now or later. Now or later. You can get this now or later. Now or later. It's your choice. Vypadá to? Ne. Já jsem mama. Ne. Je to dobré? Jo.
Řekni si, co, právě děláme. Jdeme kremidlami. Ne, počkej, ty to zkoušíš? Já to chci vyzkoušet. Tak pojď, tejsni. Tejsni. Tejsni to. Ano. S tím, že prostě ty lamy za nama nejdou. Když to nebudou jíst, tak se žereme my. Jo. Ne. Ale jako reálně toto je to jídlo pro lamy, jo? A jako, když to zkusíš, tak... Na to jak dětské šupky bez chutě. Přesně no, tak. Jedla jsem už, no jo. Je to ale trochu... Nejeste to. Na konci je to trochu divný, jako. Tohle jsou ty lamy. Tam jedna v rohu. Já ani nevidím na to kamerka, počkej. Tam je lama a úplně je jedno. Někde u stromu, jo, tam nejdou ani vidět. O, tam je ještě jedna. Něco tam... Lamo, Hej, chci to mít v živém záměru. Teda... Dívej se, jak to nechtěla. No to nechce. Nevybírala. Já, ona se to tak... Dívej se? To tak plivé, ve? Ne, jo, i to, vole, mi to Robin krále z ruky. Vůbec se mi nelíbí její pohled. Mě taky ne. Ne? Tak čau, no. Nechtěla. Osmím tohle mě ruku. Jsi to? Děj. No, nechtěla. Prá se liští z toho stromu, kde by vás to zajímalo. Nech se drbe na té noze. Tak třeba jak bude odcházet. No čau. No dobrá, tak ti to je. A možná oni to zvědou tam, kam mají. Ale to podle mě znechal až tady ke konci, ne? Si myslím, že jo. Co ty na to? Hrazný. Já si myslím... Kdo se nám zdají? Já si nám zdají.